skupina hasičů. Jde opět do akce. Hej, chlapi, co to děláte? To je cisterna s benzínem. Už si naloží, teď něco uvidíte. Dělejte, dělejte. A tentokrát pod velením svérázného instruktora. Dokážu, že moje metoda přemění i ty nejhorší v pravé muže. Hasiči 2. Hrdinská mise. V pondělí v 17.05 na Joy Family.